Dneska vás vezmu na Vysočinu a náš výchozí bod našeho výletu je tady. Hraz vodní nádrže Vír. Vodní nádrž s označením Vír 1 byla postavena v letech 1947 až 1957 za účelem regulace toku řeky Svratky, ale také jako zásobárna pitné vody pro Bystřicko, Novoměstsko a část Žďárska a dále také Brno a jeho okolí. Vystavěním 71 metrů vysoké hráze vzniklo jezero, jehož maximální rozloha dosahuje 223,5 hektaru. Ale my už se podíváme na trasu našeho výletu, která bude mít zhruba 10 kilometrů. Projdeme obcí Vír, na kterou se podíváme z vyhlídky ze skály Klubačice a pak se podíváme na zříceninu hradu Pišolec a výlet zakončíme na zřícenině hradu Zubštejn. Výlet si pochopitelně můžete i rozdělit podle vašich možností. Pod hrází se v údolí nachází spousta skal, které jsou velkým lákadlem pro horolezce. V zimním období je zde dokonce i umělá ledová stěna. A tady máme tu slibovanou vyhlídku. No, sice na vodní nádrž není vidět, ale i tak je to krása. Vyhlídka Klubačice je součástí přírodní památky Vírská skalka. Z vyhlídky je vidět i bývalá továrna Rotr, jejíž provoz skončil v roce 2013. Dnes je celý objekt revitalizován a dnes pod názvem Továrna Vír má za úkol získat zpět zašlou slávu tohoto údolí v podobě turistické atrakce. Jen pro zajímavost, dominantou areálu je i 46-metrový cihlový komín, na který si můžete legálně vylézt. Je totiž součástí tzv. Industriální feraty. Raně gotický hrad zde stojí od 13. století. Hrad byl založen patrně pány z Pernštejna, ti ho ale na začátku druhé poloviny 14. století prodali, ale později ho koupili zpět, aby jej mohli vyměnit za jiná panství a tak začalo četné střídání majitelů hradu. Na začátku 15. století během česko-uherských válek byl osud hradu zpečetěn a v roce 1464 se o něm v pramenech píše, že je pobořen. Dnes zřícenina patří obci Vír a je postupně revitalizována. No a my už jsme u zříceniny hradu Zubštejn. Hrad Zubštejn pochází ze 13. století. Tato lávka ale pochází ze století dnešního. Původně se ale hrad jmenoval Zubří kámen nebo také jen Kámen. O hradu Zubštejn víme velmi málo, ani se neví, kdo a kdy ho založil. Podle legendy jej měl postavit uhlíř Věnava na kopci Zubrštejn a jeho syn Prsten měl později založit Pernštejn. A právě na základě této legendy se vlastnictví hradu přisuzuje pánům z Pernštejna. Starší verze pověsti však hovoří o Zubštejnu jako o zeměpanském hradu, zřízeném moravskými markrabaty.
Hlavní funkcí hradu bylo chránit obchodní stezku podél řeky Svratky. Zubštejn se údajně pyšní statusem nejstarší hrad na Moravě. Dnes se zachovala i některá patra paláce, která si můžete volně projít. Co ale stojí za to si sem výlet udělat, je výhled do okolní krajiny. A kdyby se vám odsud nechtělo, můžete tu klidně i přespat. Ale pozor, táborák je dovolen pouze pod hradem. Nás teď čeká cesta zpátky, takže klikněte na odběr, ať nepřijdete o další díly a už teď se můžete za týden těšit na další výlet.